Krásné dobré ráno v polovině týdne. Je tady středa, 9 hodin ráno a máme tady společnou chvíli k tomu, abychom se zaměřili na naše tělo, na naši psychiku, na našeho ducha, na naše myšlenky. Vítám první návštěvníky, návštěvnice. Krátce se představím, moje jméno je Aneta Daňkovská. Tady ta videa cvičím od první koronové vlny s prázdninovou přestávkou dohromady už 97krát, což znamená, že za 3 dny to bude posté, co se tady setkáme. A mně to přijde neuvěřitelný, mě ten čas uběhl hodně rychle a dává mi to pořád smysl, moc mě to těší se tady s váma potkávat. A věřím, že to dává smysl i vám. A když vidím pokroky mnohých z vás, který se mnou sdílíte, že třeba už od té první koronové vlny pracujete na otužování, že už cvičíte a nepřestali jste, a že jste si našli svoje konkrétní cviky, které jsou pro vás ty ideální, tak mě to opravdu mě dělá dost. A vidím tady staré dobré známé, viděla jsem tady Pavla Berana, Jana Kolína, ahoj, moc tě zdravím, účastník mého projektu Jsem s lesem, který byl opravdu skvělej a stál za to. A zdravím vás další, kdo tady píšete, krásné ráno, Lenka Zárubová, já taky moc děkuju. Já jsem tady slíbila, že pojedu takovou šňůru vyprávění o mý cestě do Santiago de Compostela. Bylo to vyprávění na přání a včera už jsem krátce začala, respektive předevčírem na Pavlově meditaci večerní v 9 hodin večer. Tak tam jsem to jenom tak naťukla a řekla pár vtipných situací a můžu dneska krátce pokračovat, protože díky tomu, jak jsem o tom začala mluvit, tak se mi rozpomínají ty hlubší vzpomínky, na které si nepamatuju úplně hned, když se někdo zeptá, tak jaká byla cesta do Santiago de Compostela. A přemýšlím nad těma detailníma malejma zážitkama, který mi tady ta cesta přinesla. Protože jsem začala včera tím, jak to začalo, že tam byl ten velký sen a že tam bylo to jasné odhodlání, že tento rok se to prostě stane. A že je jedno, jak se tam dostanu, ale že se tam prostě dostanu do toho Španělska, přímo na tu cestu. A tak se stalo. A jak jsem vám pověděla minule, že jsem nasedla do auta přes web Spolujízda, se to jmenuje, k nějakému Armenci do starého auta, který jel až do Valencie, tak jsme se domluvili, že mě vezme do Barcelony a já z té Barcelony přejedu autobusem na tu slavnou svatojakubskou cestu, která pro mě tehdy byla taková jako modla v podstatě. Věřila jsem, že to může být něco, co mě nějakým způsobem otevře oči v mém životě a nějak mě to pomůže nasměrovat. Protože jsem tehdy nevěřila, že se můžu nasměrovat já sama. Nevěděla jsem, jak bych se měla nasměrovat. A tak jsem sedla do tohohle starého auta a věřila jsem, že těch 2500 kilometrů tohleto auto vydrží. Samozřejmě jsme vezli ještě další lidi do Francie, ve Francii jsme zase další lidi nabírali, vezli jsme je dál. A tenhle ten člověk se jmenoval Angelo. Kdo víte, jak je to v překladu ve španělštině, víte, že to Angel. A myslím, že tam člověk opravdu na té cestě byl. I když to na začátku vůbec nevypadalo a vypadalo to spíš odpudivě a když by člověk přemýšlel hlavou jenom a neměl tam ten velký sen a to přání z toho srdce, tak by do takového auta s takovýmhle člověkem nenastoupil. Ale já jsem nastoupila a Angelo, když už jsme potom seděli v autě sami po nějakých 25 hodinách, on totiž neměl potřebu někde zastavovat a spát, takže jsme to jeli v kuse 35 hodin, myslím. A takže jsme zastavovali vždycky jenom na benzínce, nebo prostě, aby jsme se napili, nebo doplnili vodu do chladicího, jak se tomu říká, v autě, aby to ochlazovalo auto.
A když jsme se setkali sami v autě, když už jsme nikoho nevezli, bylo posledních třeba 600 kilometrů, tak se mě zeptal, a co ty tam jdeš dělat? A já jsem tehdy v sobě nesla bolest a bylo to pro mě tehdy nepříjemné o tom mluvit a popisovat prostě, jaký mám za sebou zážitky a odkud teďka zrovna jdu a kam bych chtěla směřovat. No ale já jsem prostě promluvila a začala jsem se otvírat a řekla jsem si OK, Angelo mě vůbec nezná, je mi to úplně ukradený, co si o mě bude myslet, tak já vám prostě řeknu můj příběh. A řekla jsem mu můj příběh, plakala jsem u toho, občas jsem se smála a on řídil to auto a jenom mě poslouchal. A v podstatě jenom dával láskyplnou přítomnost mému příběhu a byl to člověk, který za sebou taky neměl jednoduchý časy a dal mi prostě jenom pochopení. A já jsem se osvobodila tím, že jsem svůj příběh vyprávěla úplně dopodrobna, někomu úplně cizímu. Takže to byl začátek mojí svatojakubské cesty, který už jsem brala v podstatě od nástupu z Prahy, kde jsem se předtím šla podívat do svatovítského chrámu nahoru k hradu, kde opravdu jsem vnímala, že tam začíná moje cesta. Tam jsem tehdy řekla Bohu, prosím tě, já už fakt nevím, jakým směrem mám jít, já jsem teďka ztracená, prosím tě, ukaž mi tu cestu. A takhle to začalo, začal mi ukazovat. Řekla jsem svůj příběh se slzama, se smíchem a dostala jsem přijetí a dostala jsem pozornost bez soudu. A to pro mě tehdy bylo hodně důležité. Takže pokračování příště a teďka už pojďme cvičit. Pojďme cvičit, posaďme se rovně na podložku. Jenom si zavřeme oči. A zahloubejme se sami do sebe, jestli v nás není taky takový nějaký příběh právě tady a teď, který bychom strašně moc potřebovali někomu povědět, který bolí. A stydíme se za něj třeba a není nám v něm dobře. Představme si, že bychom ho prostě někomu řekli. Klidně se ho říkej jenom v duchu a pocituj tu úlevu. Protože jediný, co vlastně nakonec potřebujeme v takové situaci, je přijetí, naše přijetí sebe sama v té dané situaci. Naše pochopení a naše nesoudění. Několikrát se zhluboka nadechni a vydechni. A jenom si uvědom, že tady ta bolest zkrátka přišla a je dost možný, že vznikla tvým vlastním soudem o tobě samém. A tak si dovol se nesoudit svůj jedinečný příběh, který má spoustu zákoutí, spoustu zakopnutí a spoustu vstanutí. Otevřeme oči a pojďme si dát aktivaci. Zahřejeme si ruce. Zahřejte se opravdu hodně, abyste tam cítili úplně horko, až to pálí.
tím teplem. Se ani nedotýkejte obličeje a jenom letmo, jako kdybyste se jenom tím teplem dotýkali obličeje. A takhle, jak máš ruce před svým obličejem, uvědom si ten obličej. Tu část těla, kterou se reprezentuješ, kterou se ukazuješ nejvíc a kterou nejvíc dáváš najevo, jak se cítíš a jak ti je. Ano, toto seš ty. Pomalu pohladíme obličej. Zahřejeme si uši. Projedeme labirint ucha. Zašpuntujeme a odšpuntujeme, uděláme mírný podtlak v uchu. Třikrát za sebou. A poklepeme hlavu. Na krku. A od ramene. Až na konec ruky, ze spodní části ruky, druhá ruka, a ze spodní části. Dáme se na hrudi, na prso, na břiše, mírně na zádech a na stehno. A lítka z jedné strany. A na stehnech a lítkách z druhé strany. Ještě můžeme plochu nohy. Výborně. Posadíme se rovně. A teď přijde dechové cvičení. První dechové cvičení bude takzvaný dech vítěze. To je to šumění moře, kdy nadechujeme a s výdechem jakoby tlačíme a děláme takový zvuk, jako kdybychom měli otevřená ústa a dělali. Ale ta ústa jsou zavřena. Pojďme vyzkoušet. Pomalu dokonči. Tenhle ten cvik, dech vítěze, pomáhá harmonizovat celý organismus, ale má spoustu dalších účinků. Teď se na to nebudu soustřeďovat, konkrétně v tom týdnu natáčím online, kde tady ty dechové cvičení budete mít krásně po pořadě, budete si moct dozvědět konkrétní účinky, vyslechnout si je 100krát a zapamatovat si je, pak si cvičit opravdu sám a mít vlastně širokou škálu tady těch dechových a dalších cviků. Takže jdeme dál, dáme si prudké vydechování nosem, kdy uděláme prudké vydechování 60krát, dáme pauzu a potom 60krát znovu. Narovnej se, zastrč bradu, podsaď páne, uvolni ramena a jdeme na to. Thank you.
chvíli volně dýchej. A ještě jednou hluboký nádech. A rovnou pokračujeme nádech odhanou, kdy použijeme pravou ruku, kdy se opřeme o čelo a střídáme pravou a levou nosní dírku. Začínáme nádech pravou, výdech levou. Nádech levou. Výdech pravou. Pořád dokola, výdech a nádech každou dírkou. Ještě chvíli pokračuj. Účinky tohoto cvičení jsou hlavně na propojení pravé a levé mozkové hemisféry, což nastoluje pocit harmonie v tvém těle. Taky podporuješ horní a dolní cesty dýchací a jejich imunitu a pročišťuješ energetické a nervové dráhy v těle. Taky tímto cvikem můžeš kultivovat svoji energii. Ještě pokračuj. A pomaličku dokončíme, ruku oddálíme a pojďme cvičit. Postavíme se do širšího stoje rozkročného, položíme prsty rukou na ramena a lokty dáme do výšky ramen. S každým výdechem budeme přetáčet tělem do stran. Vždycky jenom do jedné a vracím se na střed. Kyčle zůstávají pořád směrem dopředu. Každým prudkým švihnutím do strany prudce vydechnu. Pokud se necítíš úplně protažený, tak to dělej jenom symbolicky a nedýchej tak prudce. Takže jemnější fáze takto. A prudší fáze takto. Takže pojďme na to společně. 10krát prudké vydechnutí. A výdech přes bok. A nádech nahoru. Povolím. A to se dá na druhou stranu. A docvičíme. Další pozicí bude pozice stojí na všech čtyřech, s nádechem jdeme vzhůru, s rovným výdechem do předklonu, opřeme se o ruce, přeťapkáme rukama mírně před sebe a stojíme na všech čtyřech. Hlava je zakloněná a nohy stojí na patách. Kolena jsou protažená. Právě posiluješ paže,
nohy, protahuješ nohy, celou zadní část, protahuješ záda. Pomalečku jdu zpátky. A ještě dvakrát. Zpátky. A naposled. A pomalu zpátky. A pomalu. Další cvik, opět široký stoj rozkročný. A začínáme s nádechem, propnutýma rukama vzhůru, s výdechem předklon, nádech na jednu stranu, výdech na střed, nádech vzhůru a spustím ruce zpátky dolů. Totéž na druhou stranu. Ještě jednou. Tímto cvikem podporuješ a aktivuješ ledviny a jejich funkci. Taky podporuješ svoje záda, aby uměly držet rovnost. Je to cvik pro rovná záda. Končíme, přejdeme k poslednímu cviku. Postav se nohama blízko vedle sebe, do úzkého stoje, sepni ruce za zády a s výdechem pomaličku do předklonu a s nádechem oddál ruce od těla a propni prsty. Chvilku v té pozici se trvej, volně dýchej. S nádechem zpátky, povol. A ještě jednou. Pomalečku nahoru a povol. Tak, cvičení je za námi a čeká nás ještě společné vibrační cvičení. A první si dáme cvičení poklepávání hrudi, kdy budeme vyhuzovat takový jemný, neurčitý zvuk. To dáme jenom na jeden hluboký nádech a na jeden hluboký výdech. Připravme si pěstičky, hluboký nádech. Výborně. Dneska si zaspíváme mantru Shanti. Zaspíváme si ji 3x.
Propojíme palec a ukazovák, položíme na stehna. Sedíme rovně tak, jak to jenom jde. Mantra Shanti znamená mír. A dovol, aby tvůj vnitřní i vnější prostor prostoupil právě mír. Hluboký nádech. Shanti. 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 Ještě chvíli volně dýchej. Uvědomuj si, jako kdyby z tvýho srdce vycházel mír, vibrace míru a prostupoval celé tvoje tělo. Otevřeme oči a mám tady pro vás ještě výzvu, tak jako každý ráno na tento den. A ta výzva zní: napiš si na čistý papír nějakou svoji životní zkušenost, která pro tebe nebyla lehká. Je dost možný, že už ji máš třeba pročištěnou a jsi v ní uvolněný, ale to právě bude ten pokus. Napiš si tuhle tu situaci jako příběh a symbolicky tomhle příběhu dej pochopení, uznání bez soudu. Takový respekt, jaký by si přál, aby ti dali ostatní tomhle tomu příběhu, tak si ho dej ty sám. Napiš to potom do komentářů, jak to na vás působilo tohle cvičení, tady ta výzva. A věřím, že to může otevřít různý zajímavý nový pohledy na váš osobní život. Přeju krásný den a moc si ho užijte. Namaste.